ale dobrý seš. Pokádej, otáčme se. Pojď! Super. Tunel. Máš. Ještě jednu. A máš, půjdeš nahoru. To je ono, pojď, to je super. Jeď, ještě kousek, nahoru. Super, pojď a jdeme dolů. Prohlídej si v průšvu, dobrý, mážu, pojď, jdeme. Další. Super, mážu. Poslední, jdem za to. Můžeš, pojď, jdem.
Thank you.